Rozumění tomu, část 1. To je nějaký moc velký, ne? Jaj, padlo to! Však je to ještě malinké. Já vím, ale toho treba trpezlivost. Stáváme, ďalej! Hlavne, všichni nerobte paniku! Nebo takhle se to dělá! Dá ti pomoct? Ne, vole, musíš jít přejč, lebo kdyby něco nevyšlo, fuj, tak to celé nachyne, jaj! Vidíš? Tak jo, dobrá. Tak, staváme, len jedna věc je blbá, staváme mega vežu, oh yeah, staváme si mega vežu, staváme si mega vežu, žu, ra, staváme si vežu, no, len musíte čakat, aby to celý, nepadlo. Musíte to dávat tak pěkně, lebo když se něco posere, tak to bude hrozný, lebo tak to budete stát a takhle vám to padne na kytku a můžete obtlít. No víte, stáváte rád. No, když to máte asi tak 10, 20 kocek, tak 26, pardon, no tak si zoberete stoličku, dáte ju tak jak vám vyhovuje, no, a uděláte si veľa častí, abyste nemuseli běhat jak na hlavu padnutej. Jej, makarony, taratata. Tyhle, to mi nakonec ani vytrhne. Vždycky se daří. No.
Platil 1000 euro a stavám si mega veře. A takhle, když se dají povědět, jak to stát, kat. Tak, tady ho to dostaneme. Tak, a na to si jsem dajču. Pojď, že jsem miliardár. Ne, to já nejsem miliardár, no, ale prostě vymyslel jsem, ne, sadí si tam Nigel, poslouchejme. Nigel. Teď mi to můžu držet. Ne, nebudu. Ne, Nigel, počkej. No. Ještě chvilku. Takhle a toto. Takhle a toto. Takhle. No. A seberem to. Tak takhle Nigel bere chvilku přeš a postavíme to. Jedna. Druhá. Ne. Jsem se zase pomýlil. Tak, jedna, druhá. Jedna. Druhá. Tak. A tadyhle to takhle pěkně vyzdobíme. Že jedna červená, jedna žlutá, takhle jako vidíte. No a teď může přijít Nigel. Tak, Nigel a ten si to trošku upřesne. Tak. A dneska ještě jeho videa je konec. Tady se Teo s vámi loučí a tohle je výrobok našeho videa. Takže režisérka Lara Hložeková a stavač Teo Sendrej. Ďakujeme.